Prosím o klid. Takže mi dovolte, abych vás jménem pořadatele přivítal na novém místě, kam jsme to přestěhovali po 6 letech z Lomnice na Kupelkou, sem k nám do Jilemnice. Takže další ročníky by se měly konat tady, místo Lomnice, protože tam jsme se bohužel nedohodli na nějakých podmínkách, takže jsme to museli přestěhovat sem. Ty sobě máš, ať máme nás, let naše dny, nezdávám se z nás jediný. Této neměně nehodu, na přátelství, na svobodu, zjeme ve pleje na ní, my jsme teda. Radujme se, veselme se, dokud je nám dáme čas. Městě Čepy, Moravy, my sejdeme se zas. Městě Čepy, Moravy, my sejdeme se zas. Kategorie respektive do západ na stolek číslo 9, 10, 11, 12, 16,
You big disgrace, kicking your can all over the place, singing we will, we will. Visto che lo riapre la porta. Va bene.